Collegium Musicum Kolín, komorní sdružení hráčů Kolínské filharmonie, bylo založeno v roce 1964 a letos tak koncertuje 55. sezónu. V úterý 4. června to bude jejich 261. vystoupení. Tentokrát v Husově domě Českobratrské církve evangelické v Kolíně. Složení tělesa je následující. Jan Dvořák a Karel Kubelka housle, Lubomír Huka a Kamila Strnadová viola, Jaromír Pitelka a Petr Kubelka violončelo. Pro ty z vás, kteří se rozhodnou strávit úterní večer poslechem hudby, si muzikanti připravili například Nebe na zemi od Jaroslava Ješka nebo smyčcový kvartet číslo 17 v F-dur od Josefa Haydna. Petra Huková, Televize Kolín.